namir.cz. Profesionální nářadí pro vaši zahradu. Tak máme tady malinkou myčku, hobby myčku od společnosti Michelin. Jedná se o model MPX 120B. 120 značí tlak 120 barů. Myčka je to opravdu lehoučka. Do baráku, na chatu, na chalupu, na běžný umytí auta, jízdního kola, fasády, terasy, okna, umejeme s tím vlastně cokoliv. Pokud někomu stačí opravdu lehká, levná myčka na běžný použití do domácnosti, nepotřebuje velký tlak na, dejme tomu, čištění nějakých extrémních ploch, je to opravdu hodná myčka. Obsahuje pistoli s výměnou tejskou, buď to přímá nebo rotační, dostatečně dlouhou hadici, směšovač na saponát a vlastně nic víc už dneska k té myčce ani nepotřebujete. Michelin je novinka pro letošní rok, hodně prodaných kusů a zatím žádná reklamace, takže věříme, že se značce bude dařit a myčky budou kvalitní i nadále. Tak právě jste viděli v akci tlakovou myčku od Michelinu MPX 120B. Namir.cz. Profesionální nářadí pro vaši zahradu.